Pojďme si ještě víc hrát s obsahem stránky. Vím, že doteď to pro vás mohlo být trošku matoucí, jak máme na jednu věc třeba dvě, dva různé přístupy, ale vždycky je potřeba si vybrat prostě jenom jeden. Když chcete vybírat nějaký element, tak prostě vyberte, použijte ten query selector, query selector all a ty zbylý, jenom když budete mít někde vzadu v hlavě, že něco takového existuje, jak to bohatě stačí. Takže nenechte se tím nějak zmást, prostě důležité je, že rozumíte té myšlence a jdeme dál. Máme teď tady v body úplně jednoduše jenom jednu H1. A ta H1 má text, toto je hlavní nadpis stránky. A já bych teď chtěl pracovat s tím textem. Nejenom s tou H1, my jsme se teď naučili, jak vybrat tu H1. Ale já bych chtěl pracovat s tím, co je uvnitř té h To znamená jenom s tímletím textem. A ukážeme si, jak na to. Jdeme na to, já si vytvořím nějakou proměnou, třeba heading. A teď zase řeknu, hele, JavaScript, šáhni do toho dokumentu object modelu a tady ti posílám, že po tobě chci query selector a vyber mi prosím tě tu H1. Takže jestli všechno funguje, pojďme si to zkontrolovat, vždycky kontrolujte, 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 kontrolujte jestli v headingu je všechno, to je pro mě ne, jestli je všechno to, co chceme. A vidíme, že je tam skutečně h to je hlavně na stránky, konec h Super, takže to bychom měli. No a teď kon uh, si musíme říct, uh, jak vlastně z toho dostat jenom ten text, protože často budete chtít měnit obsah něčeho uvnitř, ale nechcete jakoby řešit, že je tam ta jednička. Na to je velice jednoduchá uh, metoda. Na, uděláme si text content. Víte, že když dáte heading text content, tak vlastně řekni, hele, ventu to, co je v tom headingu, to tohle tu h a vytáhni z toho obsah toho textu. Jo? Text, content. Text, obsah. No a proto vidíte, že nám to vypsalo už ne ty tagy H1, protože to vyrvalo, no vyrvalo, protože to vzal ten vnitřek. Dobrý, takže to je text, content. A teď vás trošku zmatu. Jo, je, tak to tak v JavaScriptu bývá. A sledujte, ještě tady máme takzvaný inner text. A když ten inner text se podíváte, co to dělá? No, to vypisuje úplně to samý. A ještě tady, aby toho nebylo náhodou málo, tak ještě máme takzvaný inner to malo. A když se na to podíváte, tak tyhle ty tři věci vypisou úplně to samé. Když říkáte, probuha, proč máme tři věci, které dělají úplně to samé. Pojďme to trošku blíž prozkoumat, Okay? Teď my tady vypisujeme tenhle ten text. Co kdyby v tom textu byly nějaký další tagy? To znamená, já tady napíšu třeba zde je span a obalím to takhle do spanu. A tady už vidíte, co se děje. Tohle to, to první, to znamená text content, to bere jako čistý text a ten, to, co je uvnitř, ty tagy, ten span, tak ono má vyhodí, jo, protože ho to nezajímá. On prostě bere text. Inner text bere taky text. Takže vlastně jsou stejný v tuhle tu chvíli, ale inner HTML, víte, že už ten název inner znamená vnitřní, takže vnitřní HTML, takže on veme nejenom text, ale pokud jsou tam nějaký tagy, tak to je HTML, že jo? Tak veme to i to včetně těch tagů. Takže víte, že tady nám to krásně vypsalo Spen, zde je Spen, No, vzal to včetně toho Spenu, Takže pokud byste někdy v životě potřebovali něco vytáhnout, třeba nějaký textík, a nějaký obsah, a ten měl v sobě ještě další tagy a potřebovali byste i ty tagy z nějakého důvodu, tak šáhnete po innerHTML. A teď je otázka, když už teda víme, co dělá to innerHTML, tak jaký je rozdíl tady mezi těma dvěma? Kdybychom šli zase na Google a zadali si tam text content, že se jako snažili najít text content, takže zase MDN Text content, tak se dostaneme na takovouhle stránku. Jo, tady. Note text content. A tady vlastně máte porovnání, jo, tady se píše e, o porovnání i, jo, difference from inner text, jo. Jaký je rozdíl vlastně mezi inner text a tím text content, takže tady mezi těma dvěma. A tady e, poměrně důležitá věc, která nám zatím v tuhle chvíli bude stačit, Uh, tady máte takovou větičku Using text content can prevent XSS attacks To znamená, že když budete používat text content, tak vás to ochrání, je to nějaká prevence proti cross-site scripting uh, útokům. Cross-site scripting útok je vlastně to, že když vám někdo pošle nějaký kód do té vaší stránky, tak uh, ten kód se může spustit a může vám nějak uškodit, jo, tu stránku rozbít nebo cokoliv prostě udělat získat nějaká data a podobně, tak tohle to, když vlastně budete používat to text content, tak proti těm, těm typům útoků budete lépe chráněni. Takže pokud nemáte nějaký speciální důvod použít inner text, tak vlastně inner text nemusíte používat, používejte text content. Jo? Takže zapamatujeme si. Když chceme nějaký obsah, třeba nějakého tagu, třeba tady v tomhle případě h tak použijeme vždycky text content. Pokud z nějakého důvodu potřebujete i ty vnitřní HTML tagy, tak použijete inner HTML. A na tenhle ten inner text teď můžeme v klidu zapomenout, teď, teď, ho potřebovat určitě nebudeme žádným způsobem. Jo, takže v podstatě nám stačí takže obsah, text content a pokud potřebujete v tom obsahu i nějaký tagy, tak inner HTML. Tak, a jak jsme se dozvěděli, ten text content je vždycky bezpečnější, takže pokud můžete, vždycky šáhněte po text contentu. Pouze pokud potřebujete tagy, tak i Nic jiného v tom není. Tak jo, super, ale teď si pojďme ukázat ještě jako další věc, protože vy nejenom, že můžete, a ještě taky tohle zakomentuju, to nepotřebujeme, a tadyhle smažu ten span. Tak. Jo, takže Vidíme, že toto je hlavní nadpis stránky, super. No a teď kon. My ale si s tím můžeme hrát ještě dál. To znamená, vy třeba můžete napsat tohle. Heading, text content. A když, napí, když napíšete takhle heading text content, tak ono, se, ono je to připravené na to, že budete prostě pracovat s tím textem, že uvnitř. Ale vy tam můžete napsat takhle rovná se a tady napíšete nový obsah. Nebo napíšeme nový nadpis. Navštěvěte si, jak jsme změnili obsah té H1, takže co, co jsme udělali? My jsme udělali to, ještě tak tohle to zakomentuju, my jsme udělali to, že jsme vzali tu H1, tady jsme ji vybrali, celou tu H1 jsme odložili do headingu, pak jsme řekli, hele, heading, podívej se na ten obsah toho textu a vlož tam tohleto, to nové. Jo, takže víte, že ten původní text, toto je hlavní nadpis stránky, tak zmizel a my jsme do toho vložili nový text. No, super. Jo, takže text content se dá použít nejenom k tomu, že potřebujete vytáhnout text, ale že ho taky můžete přepsat. Což je fajn. Takže tohleto byl text content. Zapamatujme teda, schrněme ještě jednou, pokud budete potřebovat vytáhnout text, vždycky šáhněte po text content. Pokud z nějakého důvodu potřebujete i vnitřní hotomalo, tak inra hotomalo. A tenhle ten, ten inner text můžete mít jenom zase někde vzadu v hlavě, že něco takového existuje. Tak jo, uvidíme se u dalšího videa.